Tak dnešek by se dal nazvat zápasem sezóny, zároveň severočeské derby. Nakonec výsledek 2-2. Jak jsi spokojen s výsledkem? Tak s výsledkem moc spokojený nejsem. Samozřejmě neprohráli jsme, máme bod, ale chtěli jsme 3, jsme zklamaný, šance jsme na to měli. Prostě se to od nás odvrátilo a to už je několikátý zápas, kdy my si vytvoříme neskutečně šancí a ty šance nedáme. No. Takže nevím, co se děje, prostě proč nám tam nepadá. Popsal bys přípravu, jak probíhá na tenhle zápas? Tak příprava byla, v pondělí byl trénink lehčí po Budějovicích a víceméně kluci si jeli každý po svým a dneska jsme se sešli na zápas, takže přípravu jsme nějak nehrotili, mají toho v nohách dost, už ta sezóna je prostě dlouhá, teď v podstatě dohrávají i Sálovku, takže mají velký fotbaly, jsou po zimních přípravách, takže kluci mají toho opravdu dost, ale snaha se jim upřít nedá, prostě jenom je tam ta smůla, dneska opět zase golman tady čaroval, takže my prostě děláme golmany golmanama a ty šance nedáváme. No. Minulý zápas prohra, dneska remíza, zamíchalo to trošku možností z play-off. Jak vidíš přípravu na ty poslední dvě utkání? Tak ty budou těžký, Teplice, kdo se včera díval, tak jsou na tom skvěle, takže tam prostě ty šance jsou minimální na nějaký bodový zisky, samozřejmě se o to porvem, ale máme Teplice, máme Chrudim, takže teď to není v našich rukách. No. My musíme spolíhat na to, že všechno dopadne, jak má a v té lize se zachráníme, protože i když samozřejmě Mělník vyhrál, tím pádem tam trošku jako smočil víc vysoký míto, ale myslím si, že prostě ještě úplně rozhodnuto není, jsou dvě kola a může se stát cokoliv.